Ahoj, lidé dobří. Tak, posledně jsme si četli kapitolu Uzdravení posedlého. A budeme pokračovat kapitolou Uzdravení slepců. Jednoho dne přišli za Ježíšem dva slepci a křičeli: Smiluj se nad námi, synu Davidův. Ježíš se k ním obrátil a zeptal se: Věříte, že to mohu učinit? Oni pokorně odpověděli: Ano, pane. Ježíš se dotkl rukama jejich očí a řekl: Ať se vám stane podle vaší víry. A jejich oči se otevřely a oni spatřili světlo světa. Když odcházeli, Ježíš jim pohrozil: Ne aby se to někdo dověděl. Jejich radost však byla příliš veliká a oni šli a vyprávěli po celém kraji, co se jim přihodilo. Uzdravení ženy a vzkříšení dcery. Jednou přišel k Ježíšovi významný muž a řekl: Před chvílí mi zemřela dcera, ale pojď, polož na ní svou ruku a ona ožije. Ježíš spěchal k lůžku děvčete. Cestou k němu zezadu přistoupila nemocná žena. V duchu si říkala: Když se dotknu aspoň jeho šatu, určitě se uzdravím. Ježíš se obrátil a řekl jí: Buď dobré mysli, dcero. Tvá víra tě zachránila. Od té chvíle byla ta žena zdravá. Netrvalo dlouho a přišel k domu děvčete. Jděte odtud, ta dívka neumřela, ale spí. Odháněl všechny ode dveří. Oni se mu však vysmáli. Když dav rozehnali, vešel dovnitř, vzal dívku za ruku a ona vstala. Tím skončíme pro dnešek a příště budeme pokračovat kapitolou Herodes a Jan Křtitel.